poprosím tento projekt, poprosím tým praxe, je to tak, aby přišli představit to, co budou v následujícím roce dělat. Když se Terka nachystá, nachystá se Terka? Jo, tak jako že... tak jenom pro ty z vás, kteří jste nikdy o seminářech neslyšeli, tak dovolte minutové slovo. Jsou to naši magisterští studenti, na začátku prváku magisterského odjíždí na nějaký třídenní workshop mimo Brno, do Křižanova, kde tři dny bavíme se, přednášíme, diskutujeme, hádáme se, brainstormujeme a vymýšlíme, co bychom společně mohli ten rok dělat. Po těch třech dnech vzniknou týmy 4 až 6 lidí, takže z těch 50 lidí vzniklo asi 9 týmů a těch 9 týmů rok na něčem pracuje s tím, že vytváří nějakou projektovou zprávu. V podstatě se snažíme simulovat nějaký projektový cyklus. My z KISKu do toho dáme naše nějaké know-how, nějaké naše mentorství, někde je lepší, někde horší. Dáváme do toho nějaké jako peníze a dáváme nějakou jako energii a podporu. První z těch projektů, který vám teďka holky představí, tak je projekt, který se jmenuje Praxis. Je to vaše 10 minut, 2 minuty znamená, jste 8 minut. Dobré ráno. Já jsem moc ráda, že jsem se včera mohla zúčastnit startup Open Coffee s absolventy z předchozích roků, kteří nám sdělovali svoje zkušenosti ze svých APOS projektů. A často se tam opakovalo, že absolvovali teda APOS projekt a na základě toho získali nějaké zajímavé zkušenosti. Náš projekt vznikal trochu zvláštně, vznikal na našich vlastních negativních zkušenostech. My jako studenti jsme většinou absolvovali předmět praxe a stáže. Velmi nadšeně jsme si ho zapsali s tím, že se naučíme něco nového, naučíme se něco nového praktického v tom oboru, který studujeme. A moje osobní zkušenost byla taková, já jsem se chtěla vážně jako spoustu věcí naučit, tak jsem si zapsala maximální možný počet hodin, který se dal absolvovat, myslím, že to bylo 60 nebo 80 hodin. V Moravské zemské knihovně. První den jsem dostala za úkol seřadit časopisy, aby šly správně po sobě od ledna do prosince, tak tím jsem strávila první den své odborné praxe a po zbytek svých 60 nebo 80 hodin své odborné praxe jsem řadila listkový katalog abecedně. Takže tak jsem strávila svoji první odbornou praxi na vysoké škole a takových zkušeností teda jsme měli víc a to je teda věc, kterou bychom nechtěli, aby ti studenti, kteří přijdou po nás, aby to byla taky jejich zkušenost. Abyste nám rozuměli, není to tak, že bychom nechtěli pracovat v knihovně, že bychom chtěli, aby všichni studenti nešli do knihovny, ale chtěli bychom, aby to nebyla ta jediná možnost odborné praxe, kterou mají. Co bychom si přáli a s jakou vizí ten projekt vznikal? Přáli bychom si teda otevřít studentům nějak rozšířit obzory v tom, co můžou dělat, i mimo tu knihovní sféru. Chtěli bychom jim umožnit, aby si mohli vyzkoušet práci v trochu jiném pracovním prostředí, než je to knihovní, protože ačkoliv můžou teda do mnoha různých knihoven, tak stále je to knihovna a ty většinou fungují trošku podobně, takže aby si mohli při odborné praxi vyzkoušet i jiné pracovní prostředí. A chtěli bychom ty odborné praxe zamířit tedy hlavně na komerční sféru. Tak to byly vize naše, takové přání, co bychom tím projektem chtěli přinést. No a otázka teda je, jak těch vizí dosáhnout, jak je naplnit. Tak v první řadě bychom chtěli rozšířit nabídku odborných praxí v rámci předmětu praxe a stáže. Chtěli bychom, aby ta nabídka byla trošku rozmanitější, aby se studenti mohli dostat právě i mimo ty knihovny. Potom bychom chtěli vytvořit informační portál pro studenty i pro spolupracující firmy a potom bychom chtěli uspořádat několik seminářů nebo workshopů nebo open coffee s různými lidmi, kteří tomu tématu mají co říct, mají
se s čím podělit, o co podělit s námi. V současné době ta nabídka odborných praxí je zaměřená pouze na knihovny. Studenti mají možnost zapsat si praxi tedy v nějaké knihovně, získávají za to kredity a vlastně ty odborné praxe zaštiťuje univerzita. Takže my bychom chtěli zůstat, tato část projektu by chtěla zůstat pod univerzitou, chtěli bychom rozšířit tu nabídku, to znamená domluvit nějaké konkrétní formy, konkrétní praxe s hodinovou dotací, s kreditovým ohodnocením, zprostředkovat zpětnou vazbu mezi firmou a studentem, aby to naplňovalo všechny ty požadavky, všechny ty atributy, které ten předmět jako takový, který už existuje, které má. Takže bychom chtěli zůstat ve stopách toho předmětu, ale rozšířit tu nabídku o odborné praxe v komerční sféře a v jiných oblastech působení informačního specialisty, než pouze v knihovně. První praxe bychom rádi zprostředkovali už od začátku příštího roku. Portál projektu, který by měl vzniknout, měla by to být takové základní rozhraní mezi těmi studenty a firmami. Měly by tam být soustředěné už konkrétní nabídky konkrétních dohodnutých praxí, se vším tím, co jsem říkala předešle slajdu. Zároveň bychom tam rádi soustředili absolventské profily, jakési success story od absolventů, kteří se prosadili nějak v komerční sféře, kteří jsou tam zaměstnaní a už tam třeba další dobu působí, aby se tím to povědomí studentů o tom, kde můžou působit, až ukončí tohle studium, tak aby to povědomí bylo konkrétnější, než to, co přednášíme z hodin, z přednášek. Protože samozřejmě ty přednášky obsahují i nějaký popis absolventa, profilu absolventa tohoto oboru, ale pořád je to teorie. A když na ten profil umístíme ty absolventské příběhy o tom, kde pracují, jaká je jejich náplň práce, jak tam využili to, co studovali, tak si myslíme, že studentům může dát konkrétnější obraz o tom, kde můžou pracovat a kde s tím, co se naučili, se můžou uplatnit. Také bychom tam chtěli soustředit už seznám nějakých firm, které s námi už spolupracují, což by pro nás mohla být i forma propagace pro další firmy, které oslovíme. A poslední věc, o které jsem mluvila, jsou semináře. Rádi bychom pozvali jednak už absolventy, tedy většinou předpokládám, že absolventy bychom zvali na Open Coffee, aby se podělili o své zkušenosti, ale také bychom rádi uspořádali například přednášku personalistů, nebo bychom mohli uspořádat ve spolupráci s Masarykovou univerzitou modelové assessment centrum. Zkrátka takové věci, co by pro studenty, až se budou ucházet o práci, mohly být zajímavé informace, zajímavé zkušenosti a hlavně praktické zkušenosti. Ještě takový jeden vedlejší produkt bychom chtěli, aby náš projekt přinesl, a to, aby o našem oboru se dozvěděla právě komerční sféra, abychom o sobě dali trošku světu vědět, aby se nemusela opakovat naše zkušenost z letošního Job Challenge, kde když jsme přišli k jednomu stánku a řekli jsme, co studujeme, tak se nás zeptali, jestli víme, co je AVG, a řekli nám, že by nám mohli nabídnout pozici asistentky, což jsme si přeložili, jako že bychom mohli vařit kávu a zvedat telefon. Tak toho bychom se rádi vyvarovali a rádi bychom toho ušetřili i studenty, co přijdou pro nás. Proto si myslíme, že tenhle projekt, pokud by se naši studenti osvědčili, a my doufáme, že se osvědčí, a pokud bychom od firem získali dobrou zpětnou vazbu na studenty, kteří by absolvovali praxi, že by to i pro nás jako pro obor mohla být dobrá reklama. A mohlo by to umožnit i dalším absolventům takový sebevědomější vstup do komerční sféry, do trh práce. Takže to jsou ty vize a ty naše myšlenky, které jsou za projektem Praxis.
naším mentorem je Petr Špiřík, tady si můžete podívat.